Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si dáme derby pražských Hes. Už jsem to na tenhle kanál točil, ale bohužel nemohl jsem mít za playmakerák, nějak se mi to seklo a nemohl jsem mít za playmakerák, takže to bylo bez komentů. A teď si dáme jenom pouhý jeden jediný zápas s komentem. Jdem na to. Derby pražských Hes, FC Mobile. Jdeme na to. Teď tady bude veliký dobrý útok. Sorensen, Krejčí, Sadílek, Kajkairinen, Lači, Olatunji nedokázal se dostat k balónu a slávisti můžou jít do protiútoku, ale Sorensen zastavil. A tady chyba Sparty, ale ještě se hraje. Šran stejně dokázal ubránit ta auty pro pražskou Slávy. Pražská Slávy krásně hraje na balónu, ale teď chyba. A tady chyba slávistů a Staněk chytil neuvěřitelnou střelu. Tady chybě slávistů, ale stejně jsou na balónu slávisti. Masopust dokázal se dostat ke střele, ale Vindal krásně chytil. Já jsem jí napsal, že může jít domů, jestli chce. Takže jako jde už k nám. Birmančovič, Kajkanen, Olatunji chybuje a tak slávisti jsou na balónu. Valem. Mojmír chytil, posílá Juráska, ale Sorensen zblokoval přihrávku, kde slávisti mohli jít do totální gólový šance a tady nepovedený centr, i když povedený celkem, ale Zafiris dokázal. Ještě se tam hráči dostali k tomuhle centru a neuvěřitelný a teď Jurásek, ale bude konec poločasu. Slávisti začínají zase hrát krásně na balónu. Hned další poločas. Krásně Zafiris na Provoda. Provod powershota z dálky a je to gól na 1-0. Slávisti tady vedou na ledný spartanský trávě 1-0 a Provod excelentní gól zpoza vápna, neuvěřitelný. Filip Panák, Sorensen. Olatunji nedokázal se dostat do balónu, ale Haraslín ještě dokázal Sadílek a je to gól na 1-1. 7 minut od toho, co Slavie dal gól a je to 1-1. Slávistům moc dlouho nevydržel vedení, ale to asi buď bude vadit, nebo nebude. To už se potvrdí jenom v rámci průběhu zápasů. A tady fauly od Chytila. Šel loktem nejspíš do toho a tady chyba Spartanů, ale Jurásek toho nedokázal využít. Zatímco Sparta zase chybuje. Sparta tenhle zápas dělá hodně chyb a prostě to tak bude. Sadílek nedokázal sebrat balón. Jurásek krásně na Provoda a Provod Vindal
krásně vychytal a chytil, není to gól a tohle bylo offside. Slávisti měli lehkou šanci, ale bohužel bez gólový situaci. Krásně Ivan Šránc, ale dal jenom aut Spartanům. A teď Spartani můžou co nejdřív do útoku, což se může i vyplatit pro Spartu. Zatímco Ola Tunži může jít, dává ještě na Birmu a tady bude offside, nebo ne, ano, offside. A tady toho může využít zase Slávisti. Slávisti toho využívají vždycky tohle, ale já si myslím, že bude remíza 1-1. Ano, 5 minut nastavení a Slávisti teď musí do rychlého breaku, co se jim povede. Slavie krásně chorý, nedokázal se dostat, což je veliká škoda. Ale konec zápasu, derby pražských Jas 1-1.